20, levá 4. 50, pravá 1 a za ní 100. Levá 1 a retarder zprava. Levá 2, 30 a je pravá 6, odboč most. Levá 2 a pravá 6, odboč most. A
Králik zleva úzky, jo? Horizont retarder, tady. Čtyřista. A bude retarder zprava. Horizont je levá 1, 30 a pravá 1, pravá 1, dopravé 2, 50, horizont je pravá 1, do levé 1 kat. Horizont levá 3, promiň, 30, horizont 30, levá 2 a moc dlouhá, tady kurva to nemám, jo? Víš, jo? Tam bude tenhle přírodní retarder, jo? Tady. Pravá 1, horizont drž pravo.